Troufám si tvrdit, že v bývalém Československu flexareta nechyběla snad v žádné domácnosti. V dobách své největší slávy patřila ke světové špičce. Flexaret je chlapeček. Ale protože ať je léto nebo zima, flexareta fotí prima, tak se říká flexareta. Nemám rád slovo kultovní. Ale pokud bych se měl o flexaretě vyjádřit, tak bych řekl o ní, že je typicky kultovním fotoaparátem české rodiny 60. a řekněme 70. let. Flexareta byl jeden z prvních přístrojů, který jsem ještě kupoval na poukaz okresního národního výboru. Pač se málo vyrábělo, tak ty flexarety se prodávaly na poukaz pro doktory, pro fotografii a to. Mně se podařilo získat jeden poukaz na tu flexaretu. Je to naše národní pícha. Jsem šťastný, že jsem s tím začínal a že s tím budu končit. Málo kdo ví, že flexareta byla druhým profesionálním aparátem lidí z časopisu Life v Americe. Čili je to spolehlivá, důvěryhodná věc, protože se stane, že aparát selže, ale flexareta mě nesklamala. Zůstávám věren tady tomu. Budu vám vyprávět příběh fotoaparátu, který měl před sebou skvělou budoucnost. Ambiciozním plánům ale odzvonilo rozhodnutí vývoj ukončit a v rámci RVHP se spojit s východními Němci. Meopta byla pověřena vyššími úkoly a výroba fotoaparátů se do Přerova už nikdy nevrátila. Legenda jménem Flexaret je můj začátek vlastně v Meoptě. Já jsem začala jako učeň. Mám vztah k Meoptě i po rodičích, protože tatínek pracoval v Meoptě. A flexareta byla taková legenda v meoptácké výrobě. Samozřejmě legenda, která putovala světem, letem světem s flexaretem. A když jsem měla příležitost vybírat si další školu, tak jsem se rozhodla, že budu designer. Flexaret mě oslovil jako 12-letého chlapce, když si ho koupil můj tatínek v Lipníku nad Bečvou. Protože jeho Kodak Retina skolaboval, tak koupil Flexaret, to byla dvojka. A to byl můj miláček, se kterým jsem dělal první fotky, které jsem si vyvolával, zvětšoval a tak dále a tak dále. Já osobně samozřejmě s Flexaretou mám hodně zkušeností, protože jsem začínal hned po revoluci s podnikáním v oboru fotografickém. Kupoval jsem, prodával jsem fotoaparáty a vždycky samozřejmě při tom pohybu toho zboží, to znamená koupy a prodej, vždycky Flexareta byla dominantní, protože celá ta řada těch typů, dá se říct, stále dobře funkční po těch dlouhých letech. Flexareta a zvětšováky Meopty umožnili masám lidí, kteří začínali mít zájem o dovolené, o výjezdy na hory, fotografovat svou rodinu, krajinu. Ti lidé přivezli film, který si buď vyvolali sami, nebo si ho dali vyvolat, a měli 12 obrázků 6x6, které se třeba už ani nemuseli zvětšovat. Vývojky byly levné, každý chtěl mít v koupelně malou svoji fotolaboratoř a měl to. A lidé to dovedli a dařilo se to a flexareta rostla a rostla a rostla. Historie výroby flexaretu začíná rokem 1939, kdy Meopta, vlastně její předchůdce, firma Optitechna, koupila od bratří Radáčů firmu, která vyráběla dvojké zrcadlovky Autoflex a Flexete. Tyhle dva přístroje jsou k nerozeznání podobné. Rozdíl je akorát v nápisu. Na jednom je Bradáč, na druhém je Optitechna Přerov. Flexareta vlastně přinesla formát 6x6 do českých luhů a hahajů. I když v té době byla řada převíjecích přístrojů na tento formát, to byly fotoaparáty z Německa, staré Agfy a Kodaky 6x9, tam byly i adaptéry na 6x6, i adaptéry na 6x4,5. A samozřejmě i v Česku ty aparáty vlastně Flexareta, protože byla vyráběna ve větších objemech, tak byla dostupná široké veřejnosti.
oblasti jedné mechaniky nebo optického průmyslu, jemného průmyslu, výrobě těch zařízení, fotoaparátů a tak dále. Československo bylo v předválečné době zase na jistě vyspělé evropské nebo možná světové špičce. Ty výrobky některých našich továren opravdu obstály v mezinárodní konkurenci a pokud se týkalo vývoje a schopnosti ty věci vyrobit, tak Československo bez pochyby tehdy patřilo ke světové špičce. Dovoluji si tvrdit, že ve své kategorii to je jeden z nejdokonalejších přístrojů, jaké na tehdejším trhu byly k mání. Není to nijak technicky složitý přístroj, jeho ovládání je poměrně velmi jednoduché, až by se dalo říct primitivní. Flexaret nikdy neaspiroval na to, aby byl špičkovým profesionálním přístrojem. Vždycky jeho určení bylo pro amatérské fotografii. Tehdy byly ty přístroje, když si vezmete ty Feuchtlandry, brilanty a tak dále, to bylo všechno tak stejné. A ta Flexareta byla domácí, ale podle mě a podle jiných měla lepší objektivy. Tyto přístroje měly jednu obrovskou výhodu proti ostatním, a sice tu, že umožňovaly přesné zaostření obrazu pomocí pozorování na matnici a také relativně velmi, velmi dokonalé komponování záběrů. Dvouku, sedlovku jste mohl mít kdekoliv, dole, nahoře, i třeba nad hlavou, když to bylo potřeba. Taktéž formát snímku 6x6 umožňoval fotografovi zvolit, jestli motiv bude na šířku nebo na výšku, nebo zůstane čtvercový. Miluju formát čtverce, to znamená 6x6. Mám ho moc rád, byly na to předsádky, dalo se fotografovat zblízka. A pokud mám nějakou fotografii, která je známá, já jak držím to dítě, nebo ty lidi, jak stoupají do toho nebe, nebo první kroky dítěte, tak vždycky je to flexaret. Projektem flexarety poprvé otřásl nástup studené války. Hrozilo, že fotoaparáty budou muset v Meoptě ustoupit vojenské výrobě. Boj proti imperialismu měl v 50. letech prioritu. V souvislosti s rokem 1948 a znárodnění došlo k situaci, že civilní výroba byla opět poněkud utlumena, jelikož podnik Meopta, který vznikl 1. ledna 1946 oficiálně, byl nucen zajišťovat vojenské dodávky vojenských přístrojů, hlavně optiky, různých zaměřovačů, dalekohledů pro vojenské účely. Bylo to označené celé to odvětví jako speciální výroba. Vojenský program v závodě Přerov způsobil, že výroba přístrojů Flexaret byla přesunuta do závodu do Hinčic. Z mého pohledu se přistavila obrovská část výrobních hal a tam chodili pracovníci jenom pro tu speciální výrobu, zvlášť pro věřování a i konstruktéři. Konstruktéři jezdili do Sovětského svazu a co opravdu dělali, to já teda nevím. To, že se ten určitý typ výroby třeba v Meoptě zastavil a přenesla se ta výroba jinám a zase naopak do toho Přerova byly koncentrovány výrobky jiné, to bylo podstatou toho plánování v RVHP. Organizovat a plánovat výrobu a vývoj a obchod vlastně bylo jenom přenesení toho národního plánování na mezinárodní úroveň. Že se tím úplně potlačila konkurence, že se tím v mnoha případech přetrhala tradice, která se vyvíjela po desetiletím, a to se jakoby nemyslelo. Přelom 60. a 70. let znamená nástup zcela nových konstrukcí vůbec typů přístrojů. Už 60. léta v západní Evropě přinášejí možnost automatizace celého procesu fotografování, což Meopta jaksi zaspala, dá se říct. Zatímco na západě jsou již přístroje, které plně automatizují celý proces fotografování.
A tak se dá říct, že vlastně Meopti ujel vlak. Nikdo netlačil na to, aby byly vyvíjeny nové modely, nové řešení. Tvůrci v Meopti byli určitě pyšní na Flexaret, ale byla práce vlastně zastavena z důvodu toho, že další vývoj nebyl už žádoucí, protože technologie jinde ve světě nás válcovala už, dá se říct, nejen přesnosti, která tady byla tradicí, a víceméně v rámci RVHP byly přístroje fotografické přidělené do Jeny a Meopta toto privilegium ztratila. Jeden z hlavních důvodů byly ty závěrky. Nedostatek kvalitních, cenově dostupných pro Československou socialistickou republiku, myslím, fotouzávěrek velkých průměrů. Protože modernizace Flexarety ze světelnosti 1:4,5 na 1:3,5 a jít na vyšší světelnosti, což se žádalo v té době, znamenalo mít závěrku o větším průměru. A závěrka o větším průměru tu už nedovedl leckdo vyrobit. Ona musí cvakat na dovolené 6 filmů a za život 6000 filmů. A měla by fungovat. Ty jsme dělali v Meoptě Hinčice u Broumova. A to byla Meopta. Takže jsme ji museli přestat dělat a museli jsme dovést z Německa prestory. No a ty byly špatné. Na úrovni RVHP ono to asi nebylo v těch 70. a 80. letech tak, že by si na tom jeden nebo druhý stát nějak zvlášť pomohl, nebo že by tím Sovětský svaz vykořisťoval ty svoje malé spojence. Oni vlastně na to doplatili svým způsobem všichni. Určitě to je obrovská škoda, protože kdyby se pokračoval, tak určitě to byl rovnocenný fotoaparát Rolleiflexu či ostatních značek v té době a mohl se vyvíjet určitě tím ideálním směrem. Určitě se prodávala do zahraničí obrovsky, především velkou reklamu Flexaretán udělal Hanzilka Zigmund. Protože na všech svých cestách a konečně to vidět i v jeho cestopisech, oni možná měli i jiné fotoaparáty, ale fotografovali hlavně Flexaretou. To znamenalo teda představit těch komunistických plánovačů, rozvíjet průmysl, diverzifikovat tu průmyslovou výrobu. Víceméně opravdu snahou bylo prostě vyrovnat životní úroveň a ekonomickou úroveň těch jednotlivých zemí, což tedy v případě třeba, kdybychom uvažovali o Rumunsku a Československu, zemí s tak rozdílnou počáteční ekonomickou a sociální úrovní, to přiblížení samozřejmě muselo znamenat na jedné straně přibrzdění nebo pozastavení a ten vývoj na druhé straně. Jo, tady potom asi ty čistě ekonomické zřetele šly stranou. To bylo politické zadání. Začátek konce Flexarety nastává s příchodem typu 7. To byl poslední model přístroje. U něhož už ovšem nebyly české závěrky značky Metax, které vyráběla firma Chronotechna Sternberg, ale Meopta počítala s tím, že bude dodávána východoněmecká závěrka značky Prestor. Na těch uzávěrkách začal být takový kámen úrazu. NDR ale chtěla předstihnout ty západoněmecké výrobce uzávěrek a zkonstruovali speciální uzávěrku Prestor. Ty byly špatný. Prostě víc jak polovinu se jich vracelo vždycky. Konec Flexaretu. Rozhodnutí o jeho ukončení přišlo v roce 1968 v souvislosti se situací, která nastala po invazi spojeneckých armád a kdy opět firma Meopta byla nucena uvolnit si výrobní kapacity pro výrobu přístrojů, které zajišťovaly obranu státu. Přidělovaly se typy výrob do různých států a nám tato technika už nebyla dál možná vyrábět, protože byla předisponovaná do Jeny. Asi bychom pokračovali. Já si myslím, že by se k nám dostala i ta elektronika, že bychom pokračovali, kdyby tato politická situace třeba nenastala. Kdysi jsme byli velmoc třeba ve výrobě motocyklů nebo automobilů. Všechno to přišlo
Ale pokud RVHP přikázalo, tak je to jedna z fatálních chyb, které tohleto společenství nesmyslně udělalo, protože toho aparátu je škoda. Je skvělý a myslím, že je to jeden z českých výrobků, kromě toho našeho piva, na který můžeme být pyšní. Flexaret nebyl jediným fotoaparátem, který roku 1968 ukončil život. Byly do té doby vyráběny krásné přístroje značky Stereomicroma a Stereomicroma 2 pro dvojice stereoskopických snímků, které se potom následně zakládaly do stereokotoučků. Tyto přístroje jsou jedním z nejkrásnějších přístrojů, jaké se u nás vyráběly. Flexareta skončila, oživit těžko. Nebyli lidi na tu flexaretu. Mluvím o konstruktérech a poptávka klesala. Přišel inverzní barevný kinofilm. Fotoaparáty z NDR byly krásné, moderní a každému se blimbal na krku kinofilmák. A to si myslím ovlivnilo tu flexaretu, že pomalu a pomalu uhynula. Poslední vyrobené kusy flexaret byly v roce 1970 a obecně se dá říct, že rokem 1970 skončila výroba fotoaparátů v Československu. S flexaretem celým světem. Tento reklamní slogan provázel na cestách i legendární dvojici Hanzelka a Zikmund. Kdyby se socialistické Československo nezbavilo špičkového výrobku, tak jsme si dnes možná na cesty nemuseli pořizovat fotoaparáty japonských značek. Tak to končí vždy, když nad zdravým rozumem zvítězí politika.